A kde je ta tvoje dlaň někoho? Tak kde je ta jo-ho-ho zahrada? Tvoje vonělá, tak kde je ta? Lavička tvoje mechová, do zimného moje, kde pak jsi schovaná? Jestli pak někde do zimného moje sedí, do jarních narcisů na louce hledí. A v očích svojich hlubokých ty naše cesty, la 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 la, vidí je. Aby píseň k ní doletěla, jak se to udělá, aby píseň mojí, jestli šela. Cesty za mnou dlouhý leží, ať už je moje, la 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 la, po domově touží. A všechno to aktivní soutěžení, jo, různých schopností, dovedností předvádění. Kouzelní dvířka do zahrady neotvírá, tam, kde láska opravdová se skrývá. Proto lidi jsou jak la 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 vykořenění. Do mobilu počítačů hledí, jo, žvaní a žvaní lásku opravdovou vším tímhle rozpává.
rozhňahňavávají, rozdupávají, rozcupopopovávají, rozmělňují, rozpiškvorkovávají, jak se to jenom řekne. Víš, láska, la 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 la, sílu, jo, ze svých křídel ztrácí, la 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 la, víš, láska, kořeny svoje, la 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 la, jo, ztrácí. Rozhození, roztržení. Na tolik aktivních soukolí jsou ty lásky vlákna natažení. Prý až všechno to bude hotový, splněný, koupený, zaplacený, postavený, zajištěný, pojištěný, tak láska do vrátka otevře, la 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 la, před tím molochem vůle k moci, jo, se skloní. La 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 la, kontrolovaná, perfektní, designovaná, bude. La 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 la, jo, v hospodách na párty volní žvanice bude, co máme, la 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 la. Všechno máme, máme lásku svojí, yeah. Jak zboží prodáváme. Je zahrada, mechová, je ztracená. Láska opravdová. Tam je schovaná. Tím vším jančením doby moderní vystrašená, zraněná, proto píseň moje nesměla. Kolem brány do té zahrady je obtočená. Jen tak z dálky lehce kolem těch mříží hedvá vním šátku zatočená je. A čeká, že jí láska tajemná, la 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 la, spatří jednou zvere.
když poroste, šupitat bude pán jak holka malá. Tajemně zasněná, žádný motorový pily, tálnice letadla, pokladnice banky, spořitelny, supermarkety tam nebudou. Ani školy uřvaný, dotazníky vyplněný, profily všelijak vylepšený, je v ní soutěži, la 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 la. A který všechny duše dneska jsou natažený, a lásku, lásku už dávno neznají, jenom mají to všechno. Napánovaný splnění je. Vědecky rozpracovaný, ale moudří už dávno věděli, že pod tou veškerou vědou život je s prominutím v prdeli. Moudří to dávno věděli. Ať je věda, ať zemře život je, volali a lásku. Jenom do básní a písní schovávali, dětem, klukům a holkám, co za městem toulaj se záviděli. Jo, když ještě mobily nebyly, když různí ty pitomí hry, soutěže, zábavy nebyly, tak básníci klukům a holkám, co za městem se courali, za ruce se drželi, tak těm záviděli, že na chvíli křídla lásky silný měli. Je, la, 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 ale jinak už tisíce let, jo. Romeo a Julie jenom v tragédiích pošvílali o lásce opravdový, jo. Už dlouho jenom jsme snili, je, protože jsme neviděli, že to snažení jančení, plánování, hledání, vylepšování, lítání, spěchání, tohle všechno aktivní, jo, svýho ega budování, lásku zabíjí, protože lásku. La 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 la.
zasněná, mechu položená, zázračná, tichá, nesmělá, překvapená, úžasná. Jak někdy říkali jsme, převálcovaná. Je, takhle si žije, už úžasem má. Krásu kolem zahradní, lesní, luční, pozoruje pau steplo, do pusy si strčí na suchou trávu, na to tůčkem sedne si la, do vody, jen tak čučí, jak tam větve s lístkama se točí. Takhle s úžasem láska se točí v tvých očích. Takhle s úžasem láska se točí. Zamilovaný úžaslých očí, la, a proto na bráně do týhle zahrady básníci vždycky šátky hedvábný uvazovali lásku ve svých písních, hledali la, pořád kolem chodili děv naději, že ty starý zarezlý vrátka jednou najdou otevřený. Mama. A zděšeně utíkali, když tam byly betonový zdi skleněný, perfektně naleštění, a šipky jim cestu ukazovali k výhodný koupy. Všeho toho zbytečního zboží je, bože, k čemu je nám tohle zboží, já už pro lásku nikdo už píseň opravdovou nesloží. Kolik básníků ráno, no řekněte mi, kolik jich na loži před poleznem leží. A po dlouhém zadumání pro lásku píseň svojí složí. Víš to složení té písně, dámy a pánové? Je spíš složení těla. Na to básnický lože padání do snů hledá. Melodii
muza, ty vrátka namaluje. Duši mojí, ten šátek inspirace rozvazuje. A touha divoká se mě zmocňuje, když se mi ukazuje, že tam někde v zahradě, la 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 la, v český zemi slavianská víla v kuchyňce. Čaruje, zrcadla hledí, a vlasy si češe a ptá se, hej, kde je ten básník nejžhavější. Nejoriginálnější, nejdivočejší, nejúžaslejší. Dámy a pánové, na tam ještě jedna taková je. Když většinou ty víly dnešní šmátraj po mobilech, jo, hechtaj se žvaní, věci hromadí, jsou úplně tararara. Kterýho světa znalý, šikovně to mají, rozpracovaný jsou, aktivní, na kurzy chodí. Yeah. V managementu, v lidských zdrojích se vzdělávají a lásku. Bude příruček předvádějí. To moje víla radši v chaloupce. Okýnka sedí po louce, orosený běží na třešeň vyšplhal. V ledovém potoku se ochladí, abyste si nemysleli, že jsou to nějaký holky čajový, co v alternativních šatičkách o tibetských mandalách žovaní. Pak zase do práce běží. Ne, ne, pro bohyni ne. Holky, tyhle moje skvělí, já jsou spíš jako kněžky minojský, yeah. Jako hrdý ženy spartanský, yeah. Jako lodi volženky romantický. Plný ohně, plný slunce, plný vášně, la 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 la,
po bradě tečou jen rudý třešně. Co si sami nazbírali, jo, když běhali v tý mojí Arkádii po planetě zelený veselý. Jo, kde jsou schovaný, jo. Tam vyjedu, z rozy nám to, ty lesy louky, projedu, ruce na mojí, najdu, já pak varuju vás, já před polednem zloženýho vstanu, já varuju vás, víly moje, já k tomu jezeru zas půjdu a ve vlnách snít budu o královských korunách v zemi naší kouzelní. Sázet budu salaty jarní, na těch permakulturách a snít, a snít s kytárou. O těch dískách zahrady naší, a hlavně zapamatujme si teda to hlavní poznání teď mi, o, dámy a pánové, jak jsem držel tu kytáru na kořenu nosu, jo, bleže na mém básnickém loži, čili a brinkal jsem tedy jaksi nad hlavou, tak mi úplně tady znehybně levý malíček, pomocí něhož teda držím tu kytaru a nemůžu pokračovat v tom držení, tak si přesávám tu ruku, že je to lepší, no. Tak. La la la, la la la.